Ok, ok, já jsem Tomátejum a všechny vás zdravím u dalšího videa. Včera nám pánové z Wargamingu na jejich streamu dropli nový vánoční kód. Hele, není to nic extrémně světoborného, ale je to zdarma, takže se na to podíváme, ať si taky můžete klejnout svoje odměny. Abyste mohli zadat kód, potřebujete jít tady do nastavení. Část z vás bude mít přímo v nastavení zadat bonusový kód, takže ho tady můžete zadat, nicméně většina z vás to takhle nemá. Takže kde ten kódík zadat? Je to extrémně jednoduchý. Klikneš si na aukci, klikneš na start bidding, aby ses velmi rychle dostal na No a když už jsi tady, klikneš si na svůj herní nick, klikneš na Activate Wargaming Code, na stránce, na kterou tě to přesměruje zadáš kód. Kód se jmenuje What Blitz Forever. Jo, v momentu, kdy ho máš zadaný, klikneš na Uplatnit kód a kód aktivován, OK. No a v moment, kdy si aktivoval kód, tak se můžeš jít podívat do garáže, co si dostal. Upozorňuji, že to může trvat klidně 15 minut, než se ti jednotlivý itemy přičtou, takže nespěchej, nebuď nervózní, jestli z něco nepodělal. Pokud ti vyskočí kód aktivován, hele, počkej si a všechno ti přijde. Co se něj týče, dostaneš 200 024 kreditů, 20 20 024 volných zkušeností, dostaneš 24 modrých posilovačů od všech typů, k tomu dostaneš sběratelský předmět vánoční kachnička, 3 dny prémiového účtu a nakonec avatar hunatý dravec. Není to nic extrémně světoborného, ale věřím tomu, že 20 000 fríček všichni samozřejmě využijete a je to zdarma, takže kdo by to nechtěl. Já vám děkuji, že jste tady byli, doufám, že využijete kód a u dalšího videa, see you later, alligator.